Čaučko, Minecraftáci, já jsem jmenuji Tomi, vítám vás konečně už u tohohle z toho videa. Dneska to bude můj úplně první unboxing, ale hlavně už konečně budu rozbalovat tuto věcičku. Budeme rozbalovat tuhle tu věcičku, no já už jsem se na ní podíval, protože svátek jsem měl včera, 7. teď je 8. nevím, jestli to vydám 9. nebo ještě to ten den, nevadí. Ale dostal jsem tuto věcičku. Je to skvělá zajímá název týhle střihový karty, tak je to Live Gamer Portable 2, protože tohle to je druhá verze, která je o něco lepší než ta první. A jo, a jdem se teda do toho pustit, já už jsem to teda otevřel, protože jsem prostě nevydržel, ale konečně s touhle věcičkou můžu konečně natočit Mafii, dvojku a všechny vlastně hry. Já jsem strašně moc rád. A pište si, příští týden Mafia dvojka vyjde na 1000000%. Na 1000000%, jasný? Pište si. A já vám to slíbím. Možná to vyjde hned v pondělí, to bych byl opravdu rád. Ale teď už se pustíme do samotného. Nejdřív si prohlídneme tu krabičku. Zepředu můžeme vidět jakoby nakreslenou tu, já nevím, jestli to uvidíte, protože je to takový lesklý jakoby proti světlu. Ale můžeme tady vidět nakreslenou krabičku Avermedia. Značku samozřejmě, není to reklama teda. Potom tady můžeme vidět nějaký nápisy. Tady když to otočíme, tak tady můžeme vidět, že to natáčí v 60 FPS, což je úplná bomba. Potom tady máme, že to může být na PC mod a na PC free mod. Potom headset, potom ovládač, takže jakoby konzole. A Red Central, jakoby v čem budete stříhat ty vaše videa. Takže Red Central. Potom se ještě když tak pobavíme. Dál, když to otočíme ze zadu, tak tady můžeme vidět různý jazyky. Tady je čeština, super. A tady je prostě, co? Tady je prostě 1080p ku 60 fps, což je úplná bomba. Záznam z PC nebo bez PC. Komentáře ke sluchátkům, party chat konzole a Red Central. Ježišmarja, teď mi to světlo zase svítí do ksichtu. Jsem si to rozsvítil, aby tady bylo větší světlo, ale tyhle, teď mi svítí do ksichtu. A nic, budu to muset vydržet. A tady už můžeme vidět nápis. Jdeme se na to podívat, nebo spíš vy, já jsem to viděl. Máme tady takhle vystřihnutý, abyste to takhle otevřeli. Vy to vidíte první, protože jsem to udělal tak, abyste to vy uviděli první, když to budu otevírat takhle, takže chvilka napětí. Haleluja. Tohle to můžu hodit pryč. Tak. A tady už můžeme vidět. Tohle to si položíme. Tady už můžeme vidět samotnou tu kartu. Já vám takhle ještě na ní dám takový větší pohled, abyste viděli, jak vypadá. Samozřejmě nápis. Tu tím tlačítkem to všechno zapnete. Tady ze strany nic není, je to červený akorát. Tady už máme otvory na HMIčko a na všechny kábly. A tady máme volume. Tady máme, jestli to chceme udělat na počítače, do konzole a tak. Tady máme už otvor na sluchátka a na mikrofon. Jako zhledově je ta karta strašně pěkná, mě se líbí, jak je to prostě ale v boxíku, takže to pomaličku odložím, protože jdeme se teď podívat, co je ještě vevnitř. Můžeme tady vidět takovýhle polystyren, asi to je polystyren, ve kterém byla ta krabička, aby se nezničila, takže tak. Potom tady můžeme vidět návod, jak s tím správně zacházet. Vypadá to teda takhle. Yes! Je tu čeština, takže češtináři ani slovenští bratři se nestratí a můžeme se to hezky přečíst, ale já to tady nebudu číst. Takže tak, můžu to hodit pryč. Máme tady ještě jednu část a to jsou kabely. Tohle je jeden kabel, určitě je to HDMI kabel. Půjde to sem a potom se to tam někam strčí do kompu. Potom tady máme takovýhle větší kabel, který nevím k čemu je, takže ho dohodím pryč. Potom jako poslední kabel tady máme na sluchátka a na mikrofon. A pokud bych měl zhodnotit tuto krabičku, tak bohužel nemůžu, protože ještě jsem ji nepoužil. Teď ji teprve píchnu do toho počítače a uvidíme,
jak půjde. Samozřejmě na to nějaký video udělám v nějaký blízký době. A nebo za půl roku. No nic, takže tady ještě takhle ta krabička, vypadá fakt pěkně z ledově, se mi strašně moc líbí. Já bych si klidně tu krabičku nikam prostě vystavil jenom tak, protože ona je strašně krásná, jako by mi se líbí. Tady ten prostředek, potom tady, prostě se mi to líbí, je to hezky ten design, což je určitě jeden velký palec nahoru. Ale jsme u konce toho videa, pokud se vám video, tak dejte like, pokud jste stejně natěšený jako já, že už konečně budu moct natáčet ty hry na počítači, nebudu žebrat o lajky, prostě dejte nějakou slušnou sumu lajků. Pokud byste mi chtěli hodně podpořit, tak dejte odběr, budu strašně moc rád. Nebo videjko sdílněte Tomi, tím mi asi úplně nejvíc pomůžete. S vámi jsem byl já, Evo Tomi, uvidíme se u příštího videjka a zatím čau.